Tak prostě zápas začal tak, jak jsme si nepředstavovali. My jsme i v přípravě dostávali hrozně brzo góly a pak jsme doháněli. Z první kolo jsme se nám podařilo to eliminovat i tak silný mančaft jako Slavie, ale dneska se nám to vůbec nevedlo. Vstoupili jsme do zápasu špatně, vlastně z prvního rohu jsme dostali gól a Baník pak dostalo na koně to, že hrál jednoduše. A vlastně hrozil z breaku, nám vůbec nefungovalo nějaké napadání, takže jsme propadali a prostě, jak říkám, Baník to dostával rychle nahoru po křídlech a dával to do vápna a z toho plynuly další branky a samozřejmě za stavu 4-0 po poločase, tak jsme si řekli, že prostě musíme zlepšit aspoň druhou půli. Asi už jsme neočekávali, že ten zápas otočíme, ale aspoň, že důstojně ho dohrajeme a že chceme střelit nějakou branku. Samozřejmě jsme zase prohrávali hned na začátku druhé půle, ale naštěstí jsme aspoň dali branku, skorigovali to a měli tam další situace, které jsme mohli třeba dohrát líp a ten druhý poločas už by nějak aspoň vypadal slušně. No tak my jsme, dá se říct, po těch dvou gólech i hráli s balonem, roztahovali jsme hřiště, ale nebyli jsme nebezpeční. My jsme prostě se nedostali do vápna, nechodili nám tam centry a to byl problém, proč jsme nedokázali si vytvořit nějakou gólovou šanci. A je pravda, že prostě potom jsme nezamezili dalším těm rychlým akcím Baníku, protože jsme pořád hráli, dá se říct, stejně, nezměnili jsme to. Mohli jsme třeba stáhnout, udělat nižší blok, ale prostě jsme to na tom hřiště jsme nezareagovali. Potom tam byly samozřejmě nějaké úplné chyby, které by se neměly stávat, gól z autu dlouhého, za obranu jednoduché a tak dál. Ale prostě už se to na nás sypalo, tu první půli. Myslím, že to tam padlo o poločase, že snad čtyřikrát vystřelili a dali čtyři góly. Já jsem si snad ani nemyslel, že to může být pravda, ale když to říkáte, máte to potvrzené, tak opravdu to jsem nezažil. Zažil jsem, že jsme prohráli 3-2 doma s Teplicema minulou sezonu a oni vystřelili třikrát na bránu a vlastně taky vstřelili tři branky. Ale pět gólů z pěti střel, to je opravdu statistika, která se jen tak nevidí. Tak samozřejmě tady to je známé, že prostě i jakýkoliv počet fanoušků na Baník přijde, tak prostě fandí celý zápas a samozřejmě potom, když střelíte v 9. minutě ve 13. góly a to se hraje snadno ještě prostě a dá se říct, že je to oslava fotbalu od začátku, takže co k tomu říct. Já vůbec bych nesváděl nic na počasí, bylo to pro oba týmy stejný a myslím si, že hřiště bylo fantasticky připravené, takže tam žádná výmluva neexistuje. Tak poučit se z těch chyb, které jsme dělali, určitě si to rozebereme. To, co nám nefungovalo, to znamená nějaké napadání, které nám vlastně vůbec nevycházelo. Soupeř z toho jednoduše vyjížděl a z toho pak přečísloval kraje a dával centry do vápna, takže myslím si, že do dalšího zápasu tohle musíme hodně zlepšit. Bude to samozřejmě jiný zápas doma s Teplicema, kdy my budeme chtít určitě víc hrát na balonu, víc tvořit hru a vytvářet si my nebezpečné situace, ne pouštět soupeře do breaků. A vzít si pozitiva, no tak jedině z nějakých pasáží z druhé půle.